bezvědomí. Už 3. den jsem v bezvědomí a nevím o tom, protože jsem v bezvědomí. Moje tělo se zbytečně namáhá. Každý den si napumpuje 10 000 litrů krve, vyrobí 12 metrů vlasu a půl miliardy spermí. Zbytečně. Beze mě to přece nemůže k ničemu použít. No to já nikdy neměl. Já byl vždycky tichoprt. Ale měl. Energii má každý strom, každý balvan. Jinak by nic nefungovalo. Takže jako já ji měl a najednou ji nemám. Tak. Jako Mikulík. Neodpočívat. To je ze všeho nejhorší. Oldo, vy nejste unavený. To se vám jen zdá. Vás prostě přitahuje vás přitahuje lavička, protože je plná energie. Hustý dřevo je to. To máte slunce, déšť. Teď ty mladí lidi, nadržený, ta lavička toho prostě v noci nasaje. Ale no tak, Oldo, vy teď jste v podstatě svěží. Rozumíte mi? No prosím, no. Takže to nejde. Bolelo? Tak to se divím, je tam kas jak hrom. Jak jste mě našel? V seznamu telefonním. Abyste nepřišel kvůli zubům, co? Ne, to ne. Já jsem ani nevěděl, že jste zubařka. Teď to víte. Tak proč jste přišel? Poslal vás ten váš vypečený kamarád? Bojí se, že ho budu žalovat. Vypláchněte si? Koukejte dopředu, ne na mě. Taky když jste šťastný, tak máte pocit, že se celá příroda raduje s váma. Kytky, zvířata. Vy jste šťastná. Momentálně. Docela jo? To jsem rád. Aspoň někdo. Jak jste si s tím fišárkem vůbec mohl rozumět? Kdo říká, že jsem si s ním rozuměl? Není on blázen. Představte si, že oni jednou nabíjeli u táty i nábytek. No, helejte se, jestli ho nemáte ráda, tak tohle taky ne. Stačí říct. Normální skříně, šatníky. Chápete to? No, jít se nemá přehánět. Život už je tak dost komplikovaný. Svět je tak komplikovaný, jak komplikovaný ho chcete vidět. Je to jasný. Každá televize mě dokáže vysát. Dělají to všechny.